Ne. Já si myslím, že modrý. Modrý. Uvidíme. Kdo z nás vyhraje? Já. Modrý. Ne, ale zlatý. Já vím. Žlutý, takže jste... Vyhrála. A skočíte mi pro kakao. Vidí, že? Ale ráno a kluci vylezou ven a dělají prostě něco okolo baráku. To není jako, že by se válili po kutečku. Můžeme nasednout do těch vl... Mohu si sednout nebo? Sednu si třeba zde. Jau. Příští stanice Blatná, konečná stanice. Asi. Blatná, konečná stanice, prosíme, vystupte. Vážení cestující, tento vlak je bez průvodčího. Předem zakoupenou jízdenku označte v označovači. Tady ke stromu a... Proč? Tak odpoledne sem už nemusíme. Jo, tak to jsem ráda. A
zítra se ještě dohodneme. Ale jednou zítra určitě. Jo, určitě. Nedrží se na tom ruku na ty kamery? Ne. Nedrží. Až odejdem, tak pište to kakao. Já chci zase to, co nechytnu. Ale jo. Ano. Paráda. Tak, hup, šup, šup, pro kakao. Očekávám návrat sem. Ale vážně. Já bych chtěl pouze ty knedlíčky. No ono jsou tam skoro samý knedlíčky, tam už skoro žádná voda není. Jestli nebude kyselá, chci obřeju. Chci vyndat z toho ty knedlíčky. No a? Nikam nepospícháme. Neříkám, že bych se nesedl. Za chvíli si sedneme. Paráda, středa minus 11. Tolik. To má vyjasnit. Podělo se to nějak. Minus 3, minus 4, minus 2, minus 5, no. Tak na leden asi normál. Asi ano. Jsem tam nějaký sníh, se tam objevuje. Přehánky, no vidíme. Ano, zakázky to nebude. Pokud bude minus 13, tak jeden vlastně. Až bude minus 13. A zítra si minimálně jednou pojede. Já říkám jenom na nádraží. No vždyť já chci pouze na nádraží. Tím mi uděláte největší radost vážně. Zítra to nějak chtěl přežím, i kdyby nám něco chybělo a v pondělí si ještě věci dokoupím, když. Až přijedeme domů, tak já půjdu odpočívat. A teď mi pověz, je tam ještě zbytek cukroví, ale povědím, že už do vás nějak moc nepadá. Co to něco úplně dneska? Buchtu. Já mám jako bábovkovou třeba, nebo bábovku. Bábovku. Hnědou. Jo? A pudink tam ještě mám. Ještě to mám musím tři. Já jsem se chtěl udělat jiný člověk. To není problém. Musí být mlíko teda na něj samozřejmě.
A u nás se samozřejmě na ten objezd podívá. Tak zase můžeme jít dopředu, ne? Ještě si to uložím.